Ahoj diváci, vítám vás na svém kanále. Podíváme se na další reakci na nový trailer, tentokrát z našeho českého prostředí. A je to finální, vlastně poslední trailer před vydáním na dokument, který se jmenuje V síti od českých režisérů Chalupové, mám pocit, a Klusáka. Nejsem si jistý úplně jménem, a Klusák určitě, ale jestli jsem spletl jméno režisérky, tak se omlouvám. A tenhle dokument vlastně pojednává o agresivních vlastně pedofilech nebo řekněme lovcích tak nějak obecně na internetových sítích. A nechci to zbytečně dlouho zdržovat. Pojďme se rovnou podívat společně nejdřív na trailer a pak si k tomu asi řekneme něco víc. Tak o čem pokecáme? O čem chceš? Kolik ti je vlastně? Tobě je 12? Vypadáš pěkně. Chceš ho vidět? Jako co myslíš? Máme no, přirození. A pojď, já ti ho ukážu. Chystáme se dotyčný dokument o zneužívání dětí na internetu. Proto vlastně hledáme hodně mladistvě vyhlížející dospělou ženu. Pokud bychom vás vybrali, tak byste v podstatě hrála, že vám je těch 12 let. Co tam co je za styl? Latinskoamerický tanci. Největší a nejdůležitější je určitě tenhle domeček, který mi vyřezával táta. Mohli bychom vzít tyhle obrázky taky? Ty ale nejsou z dětství. Teď jsme ti založili profil. A poslalo ti 16 lidí. No tak to ne. Tohle prostě, to ne, jak tohle to jede jako 5 minut jede. The fuck? Budu strašně rád, když tě někdy uvidím osobně. A on na tebe milý a hodný. Neboj, Miško. Pozor! Pojďme na to, kam jdou? Mě je 12. No jo, tak to je pohoda. A to by nevadí, že je mi 12? A proč by to mělo vadit? A víš, že je mi 12, nevadí ti to? Ne, a ukážeš se mi taky? Slyšíme se. Je tady. A co mám ta? Ví o tom? The fuck? No tak to je teda jako, to je silný kafe. No, pojďme si to tak nějak zrekapitulovat. Jak jsem říkal, je to dokument o predátorech na síti, ale takový maso jsem teda nečekal. Viděl jsem první obrázky někde před jako několika týdny, takže jsem tak nějak jako tušil, o co zhruba půjde. Ale až jakože takovejhle masakr, že to bude. Jakože ty frajeři se fakt na férovku nestydí. Hnedka prostě po pár minutách hovoru na Skypeu. Vidíte tady, že Skypujou. Že se ty frajeři prostě nebojí hnedka nějakých intimních záležitostí. A je úplně jedno, že jsou to 12-letý holky. To je fakt děsivý, jako tenhle ten jeden vzadu, jako ty z těch posledních, jako ještě řekne, no paráda, jako to. No co se týče toho dokumentu jako takového, vypadá to spíš na takovej ten dokumentární film, nebo hraný dokument, řekněme. Vlastně i ty holky, který to hráli, který jsou mimochodem, podotýkám, ještě jako připomínám, jsou fakt dospělí. Tak jsou vlastně najatý herečky, takže nevím, jak moc dobrý, to úplně nevím, šlo to přes casting samozřejmě, ale nějakou hereckou kvalitu mít museli, už jenom z toho titulu, že jak jste viděli někde tady, že při těch přípravách, tak ty holky mají založený fiktivní profily, mají zároveň fiktivní pokojíčky, ve kterých se to odehrává. A zároveň přitom museli předvést nějaké dovednosti. A tou hlavní vlastně dovedností, kterou pak tady vidíme, to třeba dřív si myslím moc vidět nebylo, že s těma lidma
hodně asi dost komunikovali opravdu přes ten Skype, no, tohle to je nechutný. Takže určitě museli předvíst vlastně nějakou jednak hereckou kvalitu, jako kreativitu v tom, co těm lidem říkat. Když to asi ve výsledku bylo úplně jedno, těmhle těm predátorům, to je asi fuk, co ty děcka říkají. Tak to je jedna věc. A druhá věc je, že museli projevit určitou duševní odolnost, morální a nervovou, protože jedna s těmahle těma lidma, jako už jenom přes webkameru, muselo být něco fakt nechutného. Takže to je masakr, no. A vidíte to číslo obrovský, nevím, jak dlouho se to natáčelo, ale na 3 12-letý holky chytit 2 500 nechutných frajerů, fakt nechutných. To je jako masakr, no. A na konci mě překvapilo teda hodně to, že ty holky, ty slečny se opravdu jako posadili někam na veřejný místo. Jsem zvědavý, jestli opravdu některý frajeři přišli. Celkem si jsem jistý tím, že jo, protože existuje ještě jeden podobný dokument, nebo řekněme taková menší série na streamu, teď už televize Seznam. Kde budete chtít, tak se určitě podívejte. Bylo to v rámci pořadu, série pořadu Černota, ve kterém ty kluci vlastně udělali něco podobného, že založili fiktivní profil jeden a psali si s těma teda týpkama jenom na chatu na Lidé.cz a lovili taky a pak se s pár těma frajerama taky setkali na nádraží a nějakým způsobem se snažili s nima udělat rozhovor. Takže tady to se určitě na konci asi konat nebude, to spíš jde o to, že ten dokument aspoň takhle zatím působí celistvě v tom, že uvidíme tu přípravu, která byla tady někde zmíněna, pak uvidíte vlastně ten průběh, jak celkem snadno loví ty pedofily a predátory, a pak řekněme nějaký ten závěr, kam až se to jako může dostat a jak je vlastně snadný vylákat tu osobu ven. Takže tam v tomhle tom si myslím, že bude to největší poselství asi pro rodiče těch dětí a myslím si, že autoři toho dokumentu minimálně jako krátce po natáčení a myslím si, že ještě dlouho do budoucna budou spolupracovat s policií České republiky na tom, aby ty predátory nějakým způsobem perzekuovali za to, co dělají. No, takže tohle to byl trailer na dokumentární film, byl by se říct dokument v síti od českých autorů a jezdí mi z toho mráz po zádech, protože vidět to takhle explicitně je teda jakože to vám prostě, to s váma musí hnout nějakým způsobem. A to nejsem rodič, ve chvíli, kdy tohle to uvidí některý z rodičů, tak bude vysloveně vyděšený, takže jako nechci jako všechny rodiče děsit, ale za jako nevím jak dlouho, pár týdnů řekněme, vychytat prostě 2 500 frajerů na 3 12-letý holky, který ještě jako řekněme, že je jim předkládaný, že vypadají na 12, ale je na nich trošičku vidět, že jakoby jim může být 12, ale vypadají trošičku starší tím vzhledem, takže ještě jako by, o to horší by bylo, že existují opravdu jako dívenky od 10 třeba do 15 let, který vypadají na ten věk opravdu mladistvě a opravdu jako dítě a ty frajeři do toho prostě jdou a ještě jako přiznají, že se jim to líbí a že jim to vlastně vůbec nevadí. Nepřipadá jim prostě divný, že těm holkám je tak málo a vůbec si neuvědomují, že dělají něco špatně, takže je to děsivý, ale myslím si, že v dnešní době je potřeba takovýhle věci ukazovat, protože spousta lidí v dnešní době si takovýhle věci neuvědomují. Je to otázka digitálních sítí, sociálních sítí na internetu a spousta, řekněme, starších ročníků tuhle tu věc vůbec nevnímá jako nějaký trend. A s těmahle těma trendama se teďka nese právě i tato vlna zneužívání samozřejmě. A jsem zvědavý, jak teda bude vypadat celý dokument a na tohle to bude asi potřeba přinést si blicí kyblíky, protože to je silný kafe.
To je asi všechno, co bych k tomu chtěl říct. Je to prostě nářez. Opakuju, komu se to nějakým způsobem nebo zalíbilo, ale komu to téma přišlo zajímavý, že by se z toho mohl nějakým způsobem něco dozvědět, tak určitě ještě před tímhletím dokumentem doporučuji dokument Černota, nebo sérii dokumentů Černota na televizi Seznam na streamu. A uvidíme, co z toho bude. Někdy teďka koncem února, koncem ledna nebo v únoru, tuším, nejsem si teďka jistý, tak ten dokument už má vyjít, takže na to se určitě podívám, ale jak říkám, bude to chtít dvoje plíny a blicí kyblíky, takže děkuji, že jste se dívali. Jestli se vám moje video, moje reakce líbila, tak mi dejte like. Určitě odebírejte kanál a cinkněte si na zvoneček, ať vidíte upozornění, když vydám nový video. A pište mi třeba do komentářů nějaký návrhy na další trailery, na nějaký novinky, které byste chtěli, abych okomentoval. A já se s váma budu těšit u dalšího videa. Tak se mějte krásně, ahoj.